Jedeme-li z Prahy po silnici směrem na písek, vynoří se za dobříší široké údolí splývající na horizontu s malebnými hřbety brdských kopců. Čím více se k ním blížíme, tím zřetelněji rozeznáváme hory hlušiny vyvezené z nitra země. Vytvořili štít, který brání lidskému oku vidět to, co za ním ukryl zrůdný komunistický systém. Neziž haldy obrůstají břízami, které z dálky svítí svými bílými těly. Svírány haldou stojí při silnici dva kdysi návštěvní baráky. Svědci bolestných setkávání politických vězňů se jejich rodinami. Děti tu marně vztahovaly ruce po obětí svých otců, ženy jediným polipkem dávaly lásku a naději, postavy synů se rozplývaly matkám v závoji slz. Tak míjela léta. Nebyly to jen koncentrační tábory na hřebenech a úpatích Krušní hor, kde byly v 50. letech soustředování političtí vězni. I jinde v tvrdých podmínkách pokračovali v zápase se světem zla a úzkosti, ve které se bolševismus snažil proměnit naši zem. Dvěma dalšími takovými oblastmi bylo Příbramsko a Slavkovsko. I zde se těžila uranová ruda a nenápadná likvidace nežádoucích lidí mohla probíhat téměř beze svědků. Vězni tu pracovali v pracovním zařízení, kde civilní zaměstnanci pracovat odmítali. Na Příbramsku byly dva koncentrační tábory. Bytýs asi pro 2200 vězňů, a vojna pro 1800 vězňů. Sem na Bytýs zalétají vzpomínky, hladěné podzimem lidského života. Na Bytýs přišli první političtí vězni v roce 1953. Poslední odcházeli na amnestii v roce 1965. Tábor sám byl postaven na zalesněném severovýchodním svahu jednoho z hřebenů Brd, mezi tehdy otevřenými šachtami číslo 10 a 11. První osídlenci se přijížděli z Jáchymovska a Leopoldova. Přivezli sebou i osobitou úroveň, kterou se obyvatelé tohoto tábora vyznačovali. Po propuštění na svobodu ale často nalézali odcizení a zklamání. Kdo zanechal doma dítě, sotva dorostlé škole, Vracel se k dospívajícímu, mnohdy již dospělému člověku. Bylo někdy obtížné k němu hledat cestu, zbavovat se vzájemných představ a iluzí, prostě opustit myšlení, které v táboře pomáhalo přežít. Zpočátku tvořili tábor dvě řady baráků. Široká ulice mezi nimi byla zároveň část nástupiště a spojovala horní a dolní bránu. Uprostřed na levé straně, při pohledu z dola, stála kuchyně. Přední volný prostor, rovněž nástupiště a nad ním tzv. kulturní dům. Volný prostor nalevo od kuchyně byl později zastavěn dalšími baráky. Kanceláře a nezbytná korekce stály na levém dolním konci a byly od tábora odděleny koridorem. Tábor byl obehnán pouze jednoduchým plotem. Hlavní koridor obepínal celý závod, obě šachty i haldy a sahal až k samé silnici. Byl na některých místech až 25 metrů široký. Kulometné věže zajišťovaly rozhled i v mlhavém počasí. Závod s haldami a táborem ležel zhruba na ploše 40 hektarů. Byl původně určen pouze pro politické vězně. Výjimky byly velmi řídké. Na rozdíl od jáchymovských táborů byl bytý z příliš na očích veřejnosti. Na každou směnu dojíždělo několik autobusů s civilisty, většinou psanci režimu, pro které práce na uranu byla rovněž postihem. Někdy se zde pod zemí potkávali staří známí a kamarádi. A tak se Bytýc velmi rychle stal místem, kde se studovalo. Od filozofie až po cizí jazyky téměř všechno. Oboustranná informovanost byla dokonalá. Ilegální přísun literatury, po níž vězni hladověli několik let, poskytoval zdroje pro studium těm, kteří po vědění prahli a také se i odvážili studovat. Pašování knih i studium bylo tvrdě trestáno, Nikdy se však nestalo, aby vězeň přistižený při studiu prozradil civilního zaměstnance, který mu literaturu donesl. Stejnou cestou byly v prvních letech dopravovány balíčky od rodiny, ať už s jídlem nebo s teplým prádlem. V době zřízení tohoto tábora katastrofální hlad sice vrcholil, avšak na podzim 1953 již dozníval. Spíše to byly potřebné léky, které vždy nějaké ochotné ruce pronesly a předali. Náčelník tábora si nezakládal na zvěrstvech, jak tomu bylo v Jáchymovské oblasti. Také zimy zde byly mnohem mírnější, ale přesto daleko tvrdší než ve vnitrozemí. V zimě roku 1956 bylo po tři dny za sebou naměřeno minus 32 stupňů. Uhlí bylo pouze pro kuchyň. Vedení tábora se spolehalo na to, že si vězni donesou dříví ze šachty a staveb, kde pracovali. Ve dnech, kdy se teplota pohybovala kolem minus 30 stupňů, často nedojeli ani autobusy, a na barácích, kde bydleli vězni pracující na stavbách, nebylo čím topit. V onen mrazivý kritický den roku 1956, kdy teploměr poprvé tak nečekaně klesl pod minus 32 stupňů, čekali vězně na autobusy od půl šesté hodiny raní do desáté. Teprve tehdy vedení garáží definitivně ohlásilo, že ten den dopravu nelze zajistit. Během čekání řadě vězňů namrzaly uši, nosy, tváře i nohy. Po návratu na baráky byla rozebrána část pódia kulturního domu, které při spálení posloužilo alespoň ke krátkému zahřátí. Významnou událostí v historii tohoto tábora byla stávka a hladovka začátkem května roku 1955. Příčinou stávky bylo zavedení organizovaných nástupů na oběd po barácích. Tato opatření byla znamením přituhování režimu v závislosti na důležitých politických událostech ve střední Evropě a ve světě vůbec. Vězni přicházeli ze zaměstnání nerovnoměrně, tak jako fárala jednotlivá patra a jak to dovoloval provoz na šachtách. První tedy byli nuceni čekat téměř dvě hodiny na ty, kteří vyfárali až poslední. Reakcí na nesmyslný rozkaz byla stávka. Při ní poprvé projevili solidaritu také vězňové německé národnosti. Stávka byla po čtyřech dnech potlačena a asi 140 vězňů bylo rozvezeno autobusy na jiné tábory a do věznic, kde však stávky pokračovaly. Vlna stávek nevynechala ani Leopoldov. Vězni německé národnosti byli v tom roce propuštěni a na táboře zůstali pouze státní, což byli ti, které odsoudil státní soud. Byli dosazeni noví dozorci, kteří si hleděli rychle vysloužit ostruhy. Skupiny bachařů podnikaly několikrát týdně prohlídky baráků a osobních věcí. Vzácná literatura pomalu mizela. Denně plály na prostranství před velitelstvím ohně jako paradoxní symboly bolševického temna. Avšak lidé se nezdávali. Knihy rozdělili na složky a pašovali je zpět na šachtu, kde měli přečkat dubu největšího ničení. Někdy se stalo, že majitel byl náhle odvezen na jiný tábor nebo do věznice. Ještě dlouho po roce 1960 se nacházeli při rozebírání výdřevy vzácné filozofické i právnické spisy slovníky i jazykové učebnice nebo rukopisy pečlivě zabalené do několika vrstev igelitu. Vlny stávek a hladovek téměř na všech existujících táborech se znovu chopilo pod světí, soustředěné stále ještě v kruzích skalních komunistů, bachařů. Zhoršila se strava, zostřily se postihy za tzv. kázeňské přestupky, které se každému vězni začaly opět zapisovat do spisů. Zaváděly se kolektivní tresty, Dlouhé vyčerpávající nástupy, zimní šlapání sněhu v koridoru kolem závodu a jiné. Takovým kázeňským přestupkem bylo například špatné pozdravení dozorce, nepřesně uslaná postel a podobně. Výše trestu závisela od výroku příslušného bachaře, diktovaného komplexem méněcenosti a třídní nenávisti. V nenávisti byly stále utvrzováni lžemi šířenými o politických vězních které komunistický tisk označoval za hrdlořezy. Sám druhý bolševický prezident Zápotocký je ve svém novoročním projevu v roce 1956 nazval bývalými lidmi. Pokud šlo o fyzickou stránku, byl jeho výrok téměř pravdivý. Mnozí se z té doby ještě nevzpamatovali z fyzických útrap a hladu prvních let. Poznámkami z fanatizovaných dozorců se naplňovaly spisy vězňů, aby jich později bylo možno zneužít k zamítání žádostí o podmíněné propuštění, jimiž se ženy a matky snažily vysvobodit své muže či syny z osnatých drátů. Důvodem k zamítnutí bylo někdy i zjištění dobrých pracovních výkonů, kterých prý vězeň dosahoval proto, aby zastřel svůj nepřátelský postoj k lidově demokratickému zřízení. Práce v dolech byla těžká, pro lidi převážně intelektuálního ražení nesmírně namáhavá. Vězni pracovali bez ochranných pomůcek, Vynucované vysoké výkony znamenaly nedodržovat bezpečnostní opatření. Často docházelo k úrazům, a to velice vážným. Na Velký pátek roku 1956 spadl jeden mladý vězeň do sypu v horní části těžebního komína. Jeho kamarád se mu snažil pomoci. Avšak sypající se kámen je zachytl oba a pozvolna je drtil. Než se podařilo zastavit vyprázdňování sypu, byli oba dva již mrtví. Mnoho obětí si vyžádalo i nezodpovědné používání nevhodného střeliva určeného na otevřená prostranství lomů, kde se vzniklé jedovaté plyny rychle rozplývaly. V dole bylo však příčinou mnoha otrav, často smrtelných. Tato nebezpečí však znamenala pouze pozadí duchovních procesů, jim ještě to lidé žili, usilující o zachování lidské důstojnosti. Tábory byly bojištěm, na němž se odehrávaly zápasy o mravní hodnotu člověka. Na takovém bojišti nehřmí zbraně, ale rostou a sílí charaktery silných jedinců, vědomých si své morální převahy nad tím, co je obklopuje a čeho se staly obětí. Jejich víra v čistotu vlastního svědomí byla tak silná, že prorážela hráz let, která je dělila od posledních dnů svobody. Fyzické bytí, byť mnohdy sporé, zdálo se jako mumifikované balzámem vlastní síly a naděje čistotou myšlení i láskou a někdy jen poctivou a těžkou prací. Sami nepropadali nenávisti, proto zůstali v jádru stejní, vzdorujíce počinům svých nepřátel, motivovaných vraždící nenávistí. Jakoby se v nich naléta zastavil čas. Čas neměl prostoru ani hranic. Byl hladinou, na níž plula jejich skořápka. Byl součástí děje, v němž se zrodili a rostly, formování poznáváním svého vnitřního života vytvářeli mozaiku své vlastní existence jako součásti společenského božského bytí. Do něho vedla jediná cesta, cesta poznání a pravdy. Uprostřed vln nenávisti, lži a násilí byla opravdu tvrdá. Stvrdli i oni, ale nezmlkli. Jejich hlas zněl i přes osnaté ohrady i kamená zdiva varoval i nabádal a vytvářel před obraz člověka, který se rodí v čase znamenajícím pád i zrod. Po bouřlivých měsících roku 1955 došlo znovu k zostření režimu. Byly zaváděny sankce známé z roku 1950 až 1953. Jen hlad se již nikdy nevrátil v té síle, jako tomu bylo do roku 54. Na Bytýs bylo přemístěno mnoho věznů z Jáchymovska a Slavkovska. Do roku 1960 byly zlikvidovány všechny slavkovské tábory a tábor L na Jáchymovsku. Po maďarských událostech zamítali soudy všechny žádosti o obnovu soudního řízení. Kalná řeka proudu času zdvíhala svou hladinu jen zcela neznatelně. Bylo stále jasnější, že v zápase s přízrakem lidstva si budeme muset poradit sami. Že svoboda nepřijde otevřenými branami zásluhou světových demokracií, ale bude dobývána kus pokuse jako je metr po metru získává na země ztracená v nerovném boji. Když poražený, znovu nabývá sil.